Tak popisuje 70-letý manželský pár útrapy, kterým byl vystavený několik let. Exploze chemikálií v pražské Holešovické tržnici dnes zranila jednu ženu. Po výbuchu má velmi vážné takzvané střepinové zranění. Nehodu teď vyšetřuje policie. Jednou byli ve vězení a tak je všichni odepsali. Cejch, který si sebou nesou, jim komplikuje hledání práce i zapojení do společnosti. V tom by jim teď mohl pomoct běh. Jak? Podívejte se. Mám důkaz, že jsem nevinný, nic jsem neudělal. To tvrdí muž odsouzený za vraždu poštovní úřednice ve Skřipově na Opavsku. Před rokem ho poslal Ostravský krajský soud na základě nepřímých důkazů do vězení na 17 let. Vrchní soud v Olomouci později trest ještě zpřísnil na 19 let. Muž teď ale požádal o obnovu procesu. O pořádný rozruch se postaral had, kterého objevili obyvatele panelového domu v Duchcově na Teplicku. Černobílý plas se dostal do domu a uvelebil se ve sklepě. Vyrušila ho až městská policie, která hada přijala spolu s chovatelem odchytit. Tak a naše zprávy jsou téměř u konce.